Vítám vás na dvoře kulturně komunitního centra v Redutíně. Je to vlastně původně historický statek, který v minulosti sloužil jako hasičská zbrojnice, byla tady skautská klubovna, byla tady prodejna antiku a díky vlastně výzvě Evropského fondu pro růstu pražského, tak jsme získali prostředky na dvě části tohoto dvora a jedná se o rozšíření kulturně komunitního centra a za mnou je druhý projekt, který jsme financovali díky Polu růstu a to je Dům na půl cesty. A v komunitním centru to je zaměřeno pro aktivity třeba seniorů, rodičů s dětmi, rodin s dětmi, konají se tady přednášky, konají se tady tvůrčí dílny k Velikonocům, k Vánocům, doučujeme tady děti, je tady psycholožka, cvičí tady seniorky jogu, cvičí tady kalanetiku. Fajnový dvůr je takové společné místo, kde se potkávají úplně všichni a na tom dvoře si můžou hrát třeba ping-pong nebo si sednout do hamaky nebo si zahrát obří člověče nezlob se. A je to prostě místo, kde jsou úplně všichni vítáni. Zájem o nabídky dvora je velký, nestačíme v podstatě povídat dotazy. Ten plán toho dvora je naplněn ne na 100, ale na 300% a zájem opravdu velký. A součástí kulturně komunitního centra Koruna je i Dům na půl cesty, kde bydlí děti, kteří opouštějí dětské domovy v 18 letech a nemají kam. A my právě jim tady třeba nabízíme i možnost spolupráce malých brigád a jsme s nimi v těsném spojení a myslím si, že to je pro ně hrozně moc dobře. Celý projekt je financován z operačního programu Praha Polo růstu České republiky a jsme za něj velmi vděční, protože náš konkrétní projekt Fajnový dvůr u Koruny by bez toho prostě nevznikl. Praha roste s vámi.